Vážené a milé dámy, já vám přeju krásné letní dny, které jsou v plném proudu. Přeju krásnou dovolenou, ať už ji trávíte u moře nebo na horách, na chalupě se svými přáteli nebo jenom třeba sami se sebou, anebo i ty chvíle pracovní, ať jsou klidnější a více pohodové. Moje životní vize a mise je nastolení určité harmonie, soudržnosti, spolupráce, která je o celku, není to o jednotlivcích. To znamená, pokud lidé vzájemně na sebe myslí v dobrém a pomáhají si, tak to je vlastně ten velký smysl všeho, který je nad tím vším, myslím tím i nad myšlenkou nebo s myšlenkou dámského. Těším se na vás, přeju vše dobré.